Posloucháte báseň na každý den. Třetího června 1957 se narodila Svatava Antošová, česká básnířka, prozaička a novinářka. Básně jsou ze sbírky Tórána, vydalo nakladatelství Mladá fronta v roce 1994. Svatava Antošová, přijeď za mnou do mrtvých hor. Jsou dnes fialové jako naše dvě medúzy, teskně přisáté k sobě, a zítra budou zlaté, vím to. Vím, že mi do klína spadne meteor, ty ho vylovíš posledním stiskem večera a pak, přikrytá pásem potoků a hranic, jako spustošená země, lehneš si do mé náruče a já tě budu milovat a prorůstat tvůj spánek a chvět se budu obavou o osud lesa na tvé stráni, kde padající listy, dlaně namířené na bodáky hvězd, krvácejí do polštáře pod mou hlavou. Blíží se vlci. Má lásko. Jejich kroky tak divně drtí sníh, jsou krásní jako předjaří a chytře se zdobí hnědami. Podívej, celá města se halí do žluté, aby je vzorně přivítala. Na věžích zvoní neklid a pochybnost, zda je Bůh a zda se s námi spojí. Nesmíme objevit ty stopy, které se táhnou před nimi. Nesmíme prozradit, že už tady byli. Čas je snad zastaví dřív, než nám srdce probodne jeho malý trojramený šíp. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.